Tak, ahoj lidi, já bych vás rád přivítal u svého dnešního videa a v dnešním videu, kde už konečně budeme něco počítat, tak se podíváme na první řádný termín roku 2023. V tomhle videu si vyřešíme první dvě úložky, řekněme si něco ke struktuře toho testu a něco málo si vyložíme z teorie. Takže, Cermat test začíná, řekněme, takovou skupinou pěti úloh, které jsou vždycky velmi podobné, nebo naprostou většinou jsou velmi podobné, a mají tu vlastnost, že se v nich dají sbírat body mechanicky. Není to jenom o tom jako něco vymyslet, ale je to hlavně o tom mít to nadrilované. Jo? Není to nějaký složitý myslící úlohy, je to fakt jenom, jestli znáte nějaký pravidla a jestli je dokážete použít. Takže tam, tady v té sekci, jak ji říkám, povinný sekci, tam musíte sbírat body. Pokud myslíte na dobrý výsledek, tak tam tak vy určitě, protože jinde to budete mnohem hůř už nahánět. A pokud se naopak zoufale potřebujete dostat, moc vám to nejde, tak tady máte tu výhodu, že nemusíte nějak extra myslet. Tady je to fakt jenom o tom mít to nadrilovaný, napočítaný a nějak to prostě zvládnout. První úloha v Cermat testu je vždycky za jeden bod a je to taková sranda, abyste se uklidnili a získali těch 49 dalších. Často to bývá aritmetika zadaná slovně. Aritmetika je počítání s číslama mimochodem. Takže může tam být třeba plácnu, no, tak si vymyslím. K dvojnásobku čísla minus 9 přičky třetinu z 45. Nebo něco takového. To tam bývá často. Tady je nějaká sranda slovní úloha, no tak ji vyřešíme. Takže první úloha. Celý film trvá jednu hodinu. Je to očividně slovní úloha. A já vždycky, když začínám řešit slovní úlohu, tak začínám tím, že si z ní vypíchnu a vypíšu heslovitě to důležitý. Například hned ta první věta. Celý film trvá hodinu. No tak, jako, co? Je mi úplně jedno, že je to film. I kdyby to bylo, já nevím, album od Aby, tak je mi to úplně jedno. Ale je tam ta důležitá informace, že ten celek je hodina. Takže nějaký heslovitý výpisek. Celý film, jedna hodina. Doba, která zbývá do konce filmu, je polovinou doby, která již uplynula od začátku. Takže zase, heslovitě. Doba do konce je vlastně to samý, jo, je, takže rovná se, polovinou doby, která již uplynula od začátku. A ptají se na dokonce. To si vždycky vypíšu, abych věděl, co počítám. Dokonce nějaký můj otazníček. Tak, co s tím? No, stačí se nad tím jenom trochu zamyslet a myslím si, že to řešení je zřejmý. A pokud není, protože třeba já bych to asi úplně z voleje nedal v době, kdy jsem psal přijímačky, no tak si to nakreslím. Ne, když nevím, tak si to nakreslím a nejspíš to z toho vykoukám, protože tím, že si něco nakreslíte, tak už to nemusíte držet v hlavě a máte víc vlastně duševní nějaký kapacity na to něco vymyslet a něco s tím udělat. Takže bude asi dobrý si nakreslit celý film, že jo. O něm vím, že má tu jednu hodinu. Tak a vím, že na něj koukám a jsem někde, no střelím to takhle. Tak a vím, že doba do konce, a to je vlastně ten můj otazník, že jo, je polovina doby od začátku. Takže tohle, ten otazník, je půlka tohohle. Jo. No a to si myslím, že už docela stačí na uvědomění si, jak to tam funguje. A pokud nestačí, tak vlastně když je něco půlka něčeho, tak se to tam nejde dvakrát. Takže do té od začátku se ten otazníček, který já počítám, vejde přesně dvakrát. No, a vím, že tři otazníky je hodina, takže jeden otazník je třetina z hodiny, to je 20 minut, že jo? 60 minut děleno třema je 20 minut. No, a máme první bodík. To nebylo těžký, ne? Máme první bodík, samotnej asi úplně jako stačit nebude, abyste se dostali na školu, ale když k němu přidáte pár kámošů, tak už by to mohlo fungovat celkem dobře. Takže slovní úloha. Jo. Buď toto vidím hnedka a to doufám si říct, že dost lidí to vidí. A pokud ne, no tak si to prostě rozepíšu
A pokud ani pak mi to není jasný, tak si to rozkreslím. Vlastně Fiegel je uvědomit si, že když je něco půlka něčeho, tak vlastně půlka se do celku vejde dvakrát. Raz, dva. A mám tady tři stejně velký díly a celek je hodina, takže jeden ten díl je třetina z hodiny, 61 třema, 20 minut. Tak, to byl první bod. Teďka jdeme na druhou úlohu. Druhá úloha je za tři body, takže už o něco víc než tato, a je na převody jednotek. Převody jednotek byste měli umět naprosto bezpečně, pokud chcete uspět u přijímaček. Bývá tam délka, obsah, objem, hmotnost a čas. V tomhle tom videu vysvětlím, jak mi to spadlo, nevadí. V tomhle tom videu vysvětlím dílku, obsah a objem. Takže, jak se převádějí jednotky dílky? No, ty si musíte pamatovat. Jo, tak z jednotky dílky tam máme nějaký kilometr, nějaký metr, nějaký decimetr, centimetr a milimetr. Tak, když jdu z větší jednotky na menší, jo, třeba z kilometru na metry, nebo z decimetru na centimetry, tak násobím. A když jdu z menší na větší, tak dělím. No a teďka, kolik má třeba kilometr metru? No, tak tohle, co si musíte pamatovat. Ale troufám si říct, že to byla jedna z těch věcí, kde pokud jste jako celý život nebyli vězněni někde ve sklepě, tak to prostě víte. Už nějakého běžného občanského života. Takže kilometr má 1000 metrů, metr má 10 decimetrů, decimetr má 10 centimetrů, a centimetr má 10 mm, z větší na menší násobem, no a když jdu zpátky, tak dělím, ne? Tak je tady děleno 1000, tady je děleno 10, tady taky, a tady taky. Takhle to funguje. No, je to takový klasický, určitě jste to na školách tenhle diagram viděli mnohokrát. Myslím, žádný větší problém. No a pokud umíte tohle, tak obsah a objem vlastně umíte taky. Protože pro čtvereční jednotky, tedy obsahu jednotky, který mají u sebe tu dvojku, to na druhou, tak jsou na druhou i všechny tyhle čísla. Takže například, ptám se, kolik je, já nevím, 5 decimetrů čtverečních, kolik je to centimetrů čtverečních. Tak, decimetr má 10 centimetrů, ale decimetr čtvereční jich nemá 10, ale 10 na druhou, protože je tady na druhou taky. Takže 10 na druhou a to je 100. No a analogicky pro jednotky objemu, který mají u sebe trojku, tedy na třetí, tak je ty vztahy, ty čísla jsou taky na třetí. Takže třeba ptám se, kolik je 50 000 centimetrů už jsme měli. Kolik je 50 000 decimetrů krychlových, metrů krychlových? No tak, z decimetrů na metry dělím deseti, ale protože tady mám třetí mocninu, krychlový jednotky na třetí prostě, tak nedělím deseti, ale dělím deseti na třetí a deset na třetí je tisíc. Ty 50 000 děleno tisícem je pade. Takže dílku si pamatujeme, obsah, ty čísla z dílky jsou na druhou a objem, ty čísla z dílky jsou na třetí. U jednotek objemu bacha na jednu věc, a to je tato. Často se to tam vyskytuje. Jo, jeden litr je jeden decimetr krychlový a hektolitr je 100 litrů, ale to tam zase často nevejvá. Hlavně tohle musíte vědět. No, a i ten hektolitr. Tak, tohle je dílka, obsah a objem v kostce. Tak, a můžeme počítat přijímačkovou úlohu. Takže já si to tady smáznu a jdeme rovnou na to. Tak. Úloha 2.1. Vnitřní objem sudu je 15x větší než objem kbelíku. Takže zase nějaká rádoby slovní úloha, dělám výpisky.
vnitřní objem sudu, V jako volum, jako objem, je 15x větší než objem kbelíku. Objem kbelíku je 5x větší než objem konvičky. Takže objem kbelíku je 5x větší. Tedy vlastně do jednoho kbelíku se vejde 5 konviček. Jo. 5x objem konvice. A ze sudu plného vody máme sud. 1/3 objemu odeberem a zbylo kolik? 60 litrů. A ptají se nás na objem konvičky. Tak, tohle zní docela složitě, ale my se s tím zvládneme zase vypořádat. Takže pokud tam nevidím, že do jednoho sudu se vejde kolik? 75 konví. No tak jedu po druhým. Ne. Já potřebuju vlastně si uvědomit, že mám nějakou informaci o tom sudu a ptají se mě na konev. Takže dopočítat se, kolik konví se do toho sudu vejde, by bylo dobrý. Že jo? Takže do toho sudu se vejde 15 kbelíků a kbelík má vlastně stejný objem jako 5 konví. Takže 15x5 je 75. Tedy do jednoho sudu se vejde 75 konviček. No a teď tady mám nějaký srandy s třetinou objemu a tak dál. Zase nakreslím si to. Zase tu nudli, dám si třeba sem. Tak tohle z toho, takhle, je ten sud, tedy 75 konví. No a já jsem z něho třetinu odebral, a tím pádem je tam, že o 2/3 zbyly, to dá rozum, té vody, a tomu odpovídá 60 litrů. No, a 2/3, že jo, když je 60 litrů, tak kolik je těch 60 litrů konviček? No, to je 2/3 z 75 a to je 50 vlastně. Jo. Stejně jako dělím ten objem té vody, tak můžu dělit i ty konvičky. Třetina odpovídá 25 konvím, 2/3 odpovídají 50, protože celek odpovídá 75. No a 50 konví je 60 litrů a ptají se nás na jednu konev. No tak třeba sem, že jo. Mám 60 litrů děleno 50 konví, to je 6/5 litrů na konev, no nebo oni to mají desetině litrů na konev. A ptají se nás na co? Na objem té konve, no tak to nemusím dělat takhle, ale můžu jen takhle. 1,2 litru se vejde do jedné konve. Tak, jako docela těžká úloha na poměry, že je myslím za jeden bod tohle. Jde o to uvědomit si, na co se ptají, a zase, když nevím, tak si rozkreslit. Vědět, že třetina a 2/3 jsou celek a že stejně jako dělím tu vodu, tak můžu dělit i ty konve. Že jo, třetina sudu je 25 konví, 2/3 jsou 50 konví. Co na to říct? Dá se to zvládnout, když se nad tím člověk zamyslí. Tak, no a úloha 2.2. Kvádr je možné beze zbytku rozřezat na 200 krychlí, z nichž každá má objem 8 decimetrů krychlových. Tak, máme 200 krychlí, kde jedna má 8, jedna 8 decimetrů krychlových. A ptají se nás, na kolik krychliček o objemu 1 cm krychlový lze tento kvádr beze zbytku rozřezat. Takže 1 cm krychlový krychličky. Tak, tohle z toho
taky nezní úplně příjemně, moc se mi teda tahle úloha nelíbí. Mohli mi na začátek dát nějakou jednodušší. Tak, rozřezali jsme to na 200 krychliček a jedna má 8 decimetrů krychlových. Tak, jak si to představit? To je, vlastně ani představu nepotřebuje, teď mi to došlo. Protože řežeme bez zbytku, takže my nepotřebujeme vůbec nad tím jakoby geometricky myslet, ale nám stačí jenom pracovat s těma číslama, s těma oběmama. Jo, vás by mohlo napadnout, kdybyste měli třeba kvádr 2,5 × 2,5 × 2,5, no tak, že jo, to vynásobíte, vyjde vám nějaký číslo, ale nerozřežete to na tolik krychliček o jednom centiáku krychlovém. Proto vám tam něco zbyde. Tady vám ale nezbyde nic, protože oni to řešit nechtějí. Takže, mám 200 krychliček a jedna má 8 decimetrů krychlových. Takže celý to, co jsem rozřezával, tak má dohromady 200 x 8, což je 1600 decimetrů krychlových. No a my to chceme rozřezat na jednocentiákový krychličky, takže se vlastně ptáme, mám 1600 decimetrů krychlových a ptám se, kolik je to centimetrů krychlových. Tak, decimetr má 10 cm, takže decimetr krychlovej, jich nemá 10, ale 10 na třetí, tedy krát 1000. Takže já to napíšu pod to a 3 nuly, že jo, když násobím 1000. Tedy vlastně můžu to rozřezat tam 1 600 000 krychliček. Zase, nepříjemná úloha tady to v tom, že vás to možná někoho napadne řešit, jestli se to dá rozřezat bez zbytku. Ale oni to tam píšou, takže dá. 1 600 000. Jo, jinak objem, základní prostě převody. Obecně musím říct, že většinou tahle úloha teda bývá lehčí než dneska. Tohle to nebylo úplně snadné. Ale zase, s přípravou a s nějakým trochu zamyšlením se to prostě dá zvládnout. Jde o to přečíst si, co po mně chtějí a znát tu teorii zatím tady, jak se převádí třeba decimetry krychlový na centimetry krychlový. To jsme si vysvětlili, takže myslím, žádný větší problém. Tak jo, takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak prosím v hodnocení, pokud ne, tak taky, aby viděl co zlepšit a mějte se pěkně, mějte se hezky, na viděnou, na shledanou a ahoj.